Dobrý den, rád bych vás seznámil s možnostmi robotiky, respektive s jejíma základama. Rád bych vám ukázal jednu velmi báječnou desku, která se jmenuje Arduino, respektive Arduino Uno. Je to taková destička, která se skládá z několika digitálních analogových pinů. Dneska bych vám rád ukázal, jak si sestrojit velmi jednoduše, za velmi levných nákladů nebo malých nákladů, jednoduchý vozítko, který se bude umět inteligentně vyhýbat překážkám. Abychom mohli takový vozítko nějakým způsobem ovládat a aby mohlo mimo jiné také mít nějaké motůrky, které budeme řídit nezávisle na sobě, tak tomu potřebujeme pole, kterému se říká Motor Shield. Na tom je právě založená ta open sourceová technologie Arduino, kdy se jedná o jakési nadstavby v té základní desce. Technologie Arduino umožňuje dělat návrhy v programu, kterým se říká Fritz. Zde počítač na monitoru je vidět základní deska, vidíme zde dva motory, zdroj napájení a vidíme zde taky čidlo vzdálenosti, který nám bude právě říkat, jak daleko se ten robotek nachází, od jaké překážky a na základě toho bude reagovat. Aby nám ta deska nějakým způsobem mohla pracovat, tak ji potřebujeme naprogramovat a k tomu programování nám slouží rozhraní Arduino. A to tak, že si ji zapojíme přes tento USB konektor. Zde máme už nějaký kód. Ten kód je velmi jednoduchý, lze ho přirovnat k jazyku C. Vidíme, že motory nám jdou stejně. Teďka se přiblížíme k tomu čidlu vzdálenosti a vidíme, že jeden motor a druhý jdou proti sobě. To znamená, že robotek se nám bude vyhýbat. Půjdeme dál, tak opět. Reaguje od 20 do 1 cm točidlo. Teďka nás čeká možná ta zdánlivě nejsložitější část, a to je tedy samotná konstrukce toho robotka. Není žádný předpis, meze se nekladou, jak má ten robotek vypadat, víceméně můžeme použít všechno, co doma nalezneme. Já použiju komponenty ze stavebnice Merkur a něco, co jsem doma nalezl. Tohle byla velmi jednoduchá, malinká ukázka, co s tím Arduinem lze dělat, ale samozřejmě jsme nevyužili potenciál těch desek, je to opravdu jenom v krátkosti. Nicméně ten základ je patrný a na tomhle základu se dá stavit. Samozřejmě jedno čidlo na šířku toho robota je poměrně málo, takže bychom se měli dát ještě dvě čidla, aby nám opravdu pobral všechny ty úhly a opravdu se dokonale vyhýbal překážkám. Nicméně hovoříme o tzv. Autonomitě, to znamená, ten robot se chová samostatně, ale přeci jenom kolikrát máme radši, když si pohrajeme a můžeme ty roboty taky nějakým způsobem řídit. Tadyhle alternativou koleček CDčka. Vemte si, kdybychom místo těch CDček sem dali takovýhle pořádný terénní kola. Když už máme takovýhle pořádný terénní kola, tak bychom k tomu potřebovali nějaký výkonný motory s převodovkama, tak ty máme třeba tady, převodovky. No a celý bychom to mohli ovládat třeba prostřednictvím moderní technologie, jakým je třeba tablet nebo mobilní telefon.